té kapce, která studuje už 3 roky na gymnáziu, dělá autoškolu a hodně času tráví se svými přáteli, ale chybí jí láska, hledá lásku a taky se během v knížce se jí také objeví nový kluk, který se bude jmenovat Jirka a mohl by to vlastně být ten, kterého hledá, tak to je taková otázka a dozvíme se to, jestliže si tu knihu přečteme. Ne, ale chci. Je od nakladatelství Fragment a je vydaná v roce 2006. A druhá knížka je Svědek, který nedržel zobák. Je od Evy Kačírkové a je to kniha na způsob detektivky. Vystupují tam děti našeho věku a řeší záhady v událostech, kterých se zúčastnili.